Dělení desetinného čísla desetinným číslem. Abychom mohli vydělit, musíme nejdřív se zbavit v děliteli desetinného čísla. Vždycky celý příklad vydělíme podle toho, kolik je v děliteli desetinných míst. Tady máme jedno desetinné místo, proto celý příklad vynásobíme 10, abychom se zbavili právě toho jednoho desetinného místa. Ale musíme obě dvě čísla vynásobit. Takže posuneme čárku o jedno desetinné místo a tím pádem nám vznikne nový příklad 21,24 děleno 6. To je dělení přirozeným číslem, což už umíme. Zatrhneme si všechno, co je před čárkou. 21 děleno 6 jsou 3, 3 x 6 je 18 a zbytek jsou 3. Sepíšeme dvojku v řádu desetin, protože jsme přešli přes desetinou hranici, píšeme do výsledku desetinou čárku. 32 děleno 6 je 5, 6 x 5 je 30, zbytek 2, sepisujeme další řád, to jsou setiny, 4, 24 děleno 6 jsou 4, 6 x 4 je 24 a zbytek 0. Tím pádem nám výsledek vyšel 3,54 a už nemusíme zpátky dělit 10, protože toto je výsledek.